No, alo? Prosím, jedny krevety. Jasně. Šampus. Chceš Anži jahody? Šampusu? Jahody taky. Ale lidi, takže jsem si objednal klasickou snídani, kdy jsme se před chvilkou zbudili s mojí krásnou ženou v hotelu, který se jmenuje, ale můžu vám, Tisa. No a můžeme říct, že jsme sem přijeli asi po dvouhodinovém bloudění s Pepe ve 3 hodiny ráno. Kdy teda Pepe byl ještě terorizovaný trošičku policií. Svítilo mu zadní světlo. Tak nás zastavili, ale jenom upozornili. No já to video tam taky asi vystřelím, jo, jestli to je krátký. Hele, jinak můžeme říct... Jinak nás křičeli úplně, víš? To jsem nestihl jako natočit, bohužel. To je škoda, bo normálně, já nevím, to asi mají... Stoj, a vylez, já nevím, co tam zvali. Ne, popojeď dopředu. Popojeď. Ale jinak teda můžeme ukázat ten hotel a řekneme cenu. Takhle, pro jednoho 450 a dva, takže 500. Plus teda roky. A roky, no roky. Který se tady válí, no. Jsem je ukecala, že je hodně. No, Anži řekla, že máme takový malinkýho pejska a pak jsme rychle proběhli. Ale takže vám ukážu, tady je trošičku interiér. Koupelnička. Já si myslím, že za ty peníze. V centru téměř Kyjeva. Ale to asi vynikající cena. Ne? Yes. Tak, co bychom ještě ukázali? Hele, tady je. To stojí ta žena. Lednička. Televize, to jsme nepouštěli, protože jsme říkám, přijeli úplně káočko unavený. Postel. Klasičná já? Počkej, Roky, co si myslíš o posteli? No jasný, on byl teda zabalený a rozták se. Ale jinak ještě vám ukážu výhled. Na Kyjev. Takže sledujte. Dneska teda trošku pod mrakem. Po chlazení. Myslím si, že asi něco podobné jako u nás. Ale Pepe zaparkoval tamhle, VIP místo, jestli to vidíte. Jsme teda v kolikátým? Pátým patře, myslím. Sedmým. Sedmým? Pepa v pátým. Jo, Pepe je v pátým. Ale že takhle vám to ještě ukážu zhruba. No a my se nějak popakujeme, protože máme do 12 hodin. A půjdeme, ženo, kam? Půjdeme na náměstí, půjdeme na Majdán podívat se. Tak, včera docela byla tma, tak chceme vám natočit, jak to vypadá za denní svět. Já si myslím, že ještě do nějakého obchudečku s nějakýma hadříčkama nebo botičkama to asi nás nemine. No, uvidíme. Ale takže za chvilku uvidíte Taos. Takže se přemysťujeme do Itam. To je docela zajímavý, si lidi myslím. A kde to je? A jinak teda Pepe spal. Co? Jak zabitej? Mě trošku bloudím, kde říkám, byly 3 ráno, když jsme dorazili, že Pepe si usmyslel, že právě chce být v tomhle hotelu. Jo, kdy teda okolo bylo mrak hotelu, ale zase můžeme říct, že tam je dobrý parking tady. A cena taky, jako jo, hele, na Kyjev. A ještě tady je to Eurovidění, ne? Eurovision? Eurovision. Vision, tady na to, se otevřilo. Všude. Jo, to bylo zabraný. No. Včera večerky byl plný. Vy jste možná viděli teda lidi to video, když jsem se snažil pro vás ukořistit nějaký i záběry přes ten plot. A můžu říct, že plný město policie, vojáků, takže to mají teda docela obšancovaný. Myslím si, že kdyby se něco stalo. A jinak tam je takový, jakoby na tom Majdánu, že tam přijdeš, tam můžeš se zabudnout. Jo, počkej, to si dneska já bych chtěl zabudnout. No, něco tam je, takový, jo. Ale, my si dáme nějakou snídaní, to jsem samozřejmě byl na začátku joke, jo, jak jsem si objednal tam ty věci. Počkej, Roky, ne. Moment. Ale to vám ukážu ještě vstupní halu. Dobrý den. Já nevím. Dobrý den. Takže tady sledujte, pozorná sedačka. Já vám to ještě ukážu zvenku, když se tam žena ji řídí. Jo, protože ještě musím dávat nějaké kačky za hlavu, za Rokinka, aby nezničil interiér. Pepo, už tě vidím! Nějaká zima, ne, kurva? Frát. Vidíte. No a tady bude běhat Pepe.
jsem se teda zajímavou informaci, že Pepe bude běhat po Kyjevě nahatej. Nevím teda, co to je za uchylku, ale... To si myslím, Pepo, že tě okamžitě tady zavřou. Ne? No. Dále ti 50. Nedá mi nic. Nedá mi stovky. Aha, tak Pepa, Pepu okradle o pajsku. Pepo. Co jsi přišel opade? Pepa se nechá přechcat lidi i v Kyjevě. Ale takže, Roky, já dám stopping a za chvilku už uvidíte centrum. Že opouštíme hotel, doufám teda, že nás pustějí. Že tady to je takový specifický a vlastně musíte... No, a že dát nějaký žeton. No a zjistili jsme, že dneska ještě asi je svátek. Tudíž je možný. Pobědy! Den pobědy! Den pobědy, to znamená, že je možný, že žena dneska si nic nekoupí. Ani. Co? Já mám pohodu. No, takže půjdeme si dát někde nějaký gáblík. Uvidíme, co kde potkáme zajímavého po cestě. Půjdeme to. Jo, takže... Tady jsme se pěkně dneska vychrupkali. Je to kulaté, viď? No. Co? No. Jinak můžu říct zatím... Já se budu pamatovat, ty sám. Takže... Takže má furt nějaký hovory. Takže lidi sledujte, kde zaparkoval Pepe. Jo. To je klasicky na pokutu. A skočíme do Mekáče teda. Dobili. No, takže ten Mekáč to bude asi to samé, jak jste viděli v Dněpru. Myslím, že je zajímavý, že Mekáč je všude, asi po celý planetě stejný. No, takže uvidím teda, co si dám. Myslím, že dneska nějaké prasečiny, takže nějaké hambáš. Takže Anží si byla třikrát lidi přidat. Jo, já si myslím, že... Ještě? Chutnalo ti? Jinak teda můžu říct, že žena za cca, kolik jsme na cestách, 10 dní? 9. Co? Si brala 5 kilo, já jsem si převažoval, takže Ukrajina je smyšní. Co? Jsi mě převažoval? Náruči, jaký mám normální takhle jako odhadboj. No, takže my si dáme káves a jedeme utrácet těžce vydělaný peníze. Ne? Takže se blížíme k centru, kde tady jsou různý... Cirkus třeba, ale nebo tady jsou. U nás máme stany, tady jsou budovy. Cirkusy. No, ale... Tady to je zajímavá taková člověče budova. Co to je? Bank. Banka. No, jinak provoz docela, řekl bych, v pohodě. Jo, no, protože tam je Eurovize, tak... Jo, takže... Když jsi tady, jak se řekne ruský Eurovize, aby viděli. No. Eurovidění. Anži, řekni to. Ty? Řekni to ty, Aleši, jako. Tak už to řekl. Po rusky. Už to řekl ty, ne? Ty jsi jako na Machrovej docela to učinou, tak... Já tady vám můžu ukázat takhle. Slečny, že dokonce řídějí auta, to je zajímavý. No, jako se děláš prdě a před 20 rokama Vova říká to super divočky, jebek, to jako nebylo tady. Autobusy jsou žlutě označený. Ne, žlutě nabarvený bych řekl, ne? Jo, tak, hele, co tady je za vlajku? A jak si řekne, až autobus, řekni jim to pěkně hezky. Maršrutka. Ano, budeš si kone, on to umí. Jo, počkej, tam má nějakého buzíka, vole. Tak, Roky, můžeš si k tomu nějak tady vyjádřit. A Roky, tam taky bude most na náměstí? Já bych ho tam netahala. Když máme to Eurovidění. Ale další, dáme si nějaký domy. Tak
říkám, udělávám aspoň takhle i přes den, jak vypadá Kyjev, protože ne každý se sem lidi dostane. A já si myslím, že třeba už po druhý sem ani nepojedu. No, takže buď to někoho nebaví, tohle to je jeho problém, protože já si to točím i víceméně pro sebe. A hlavně teda pro Pepu, jo, protože Pepa se pak rád prohlíží v televizi. Ale... No, takže tady nic není zajímavého, já dám stopping a za chvilku už uvidíte právě Pepu, jak běží nahatej po náměstí. Že za chvíli jsme na místě, kdy tedy Pepa si tady dal takovou pracovní přezdívku, řekl bych, Pepa je pán. No je to z důvodu toho, co? Že vlastně tady porušuje veškerý pravidla silniční provozu a víceméně to dělá na schvál. Má z toho prdelos, srandu. Takže Pepa zaparkuje, říkal, že klidně i v zákazu zastavení, protože jemu se nic nemůže stát. Je to tak? Přesně tak. No, takže... Myslím si, že... No. Kdyby jsme tady byli s tebou, Aleši, no, tak bychom zaparkovali nikde. Myslím si, že Mike pán by si měl brát příklad z Pepy. Že je dokonce odrzlejší. Než Mikey pán. No, ale podstatně. Kyjevě. Kdy teda dokonce chce vyzkoušet couvání na dálnici. Není to modrý, no jak to tady, normálně na silnici, jak jsou taxiky. Ale úplně v klidu, Pepo. Nějak se nezrušuje. Tam jsme máme přejel nějaký Vietnamky, nevadí ti to, jo? Tak vidíš, že couváme. No, oni to neviděli. Cuvali, ty vole. Takže hele, možná si tam vyjel na nohu, tak se teď udělalo obrovský lejtko. Podívej, co to má za bouly. Ale hele, už je tady pánové, no tak Pepo, nevím. Tak hele, a už na tebe tady. No, počkej, a ty jim nezaplatíš, ne přece? No ano, jeden čas tak. Na času, kde můžu? Dovajte vám tu dát. Pepo, ty parkuješ, kde chceš. Trošičku jako změna. Aha. Modrá zóna. Pepo, tam se... Tam se, vejdeš se tam? Ale vozičkáři, tak. No nepřijeti, Pepo. Takže no, výborně, Pepo, by se podařilo. Jako ty bys si parkoval kde mě, řekni, vole, ty bys to nechal. Já bych parkoval Kyjev, až 10 km před Kyjevem. No. Ale, takže lidi, jsme tady. Doufám, že nebude chcát, protože to je dost zatažený. Že vám udělám co nejvíc záběrů z centra Kyjeva, lidi. Jo, jinak teda už začíná kapat, mírně. Kape, Anži. Kape, je, no kape. Bohužel. Ale, kyjevský holub. To je takový specifický holub. Můžeme to říct trošičku otevřeně. Kde jste tam počal? Tak kam půjdeme, Prgo? Řekni to tady lidem. Ty jsi naše... Musíme se zeptat Pepe, ty to tady zná. Pepa zná Kyjev líp jak moje žena, ukrajinská. To je docela zajímavý. Ale, že Pepa tam něco... Smlouva, klasicky. Uvidíme, co z toho bude. No a projdeme si náměstíčko, podíváme se... Stovku. Dvacku. Fakt jo, kecáš. 20 grivňů. Hovno. Jo, tak to je ale v centru za 20. Ty vogo, chápeš to. Nebude to normální. Za 20 korun centru parkování. Na hodinu. Na hodinu. No Pepa řekl, na hodinu tady bude dvě, on to má takovou pintu. Tak kam jde? No projde, než bude chcát tu, to náměstí, ne? Co? Kde to jdem, Pepo? Ty jsem se zamotal úplně. Ty mě jde jenom. Momentálně, jako. Co? On stejně jenom pas. A měl bys měl prachy u sebe, že my nic nemáme. Ale já dám stopping, protože řekl bych Pepa jde velice pomalu, takže aby to video nemělo 385 milionů hodin. Takže jsme na začátku, nebo vlastně spíš na konci, když to beru z druhé strany. Takže sledujte. Kde vepředu asi jste viděli to video noční. Euro vidění.
Co? Jo, oni tady máte kurz aktuální, 28,80 za euro. Ale všude butiky, nařádný obchůdky. Tak kde se sejdeme? Pepo zase do sabotu. Tak a objevili jsme Pepo, co? Nebo koho? Co to je? To je to super. To není nějaká, vole, droga? Není to droga? Droga? Droga, dá? Hele, pak s nima budeš tancovat. Hele, budeš natáčet. Počkej, oni někam utíkají, vole. Hare Krishna, lidi. A to nechci, ty vole, to je nějaký pet? Ne, je to dobrý. Není, to je malý štěnku. Štěnka, to tam víš, hele, vidíš? Vidíš? Tam je moje tráva. Kokain, heroin, vole. Tak tady uvidíme. Tak Google vidíš, co bude dělat. Hele, Hare Krishna! Pojďme šnímu, ale dělej, že se to bude sranda. Pojďme to doma je chytá, už to začíná se jdu házet lidi, Hare Krishna! Jej, pojďme si mě, hevole, to bude vtipný video. Jak jsem tancoval na Hare Krishnu. No, a co? Počkej, že to bude jako zvládnu, ale. Dělej, hele, co vidíte? Ale šním. No? Dělej, pojďme šnímu, a to dělá sušenku, ty vole. Počkej, to je druhá. To je tráva, droga. Drogy, droga, droga. To je droga. Bohužel je to. Zase ten mi dostal sušenku, vole. To je jako nevídaný, jo. Lepo! Это еда освященная, то есть еда, которую когда делали, люди молились, они медитировали. А можно его тоже на малаватый? Нет, это такое, простите, а печенье может быть, да? Вообще, я ксенский так делал. Вот это древние молитвы, ведические, Lidi, viděli jste autentický záběry Hare Krishny. Jo, je tady ještě ženě cpe nějaký knížky. Tak, hele, máme tady Eurovidění. Stále dostáváme sušenky. Takže dobrý, že v Kyjevě se jenom najdete zadarmo. Ať se vidí, sledujte. A to teda vezmu ještě úplně ze všech možných stran a koutů. Jinak teda do ženy tam valí, jo, a bude chtít asi prodat nějaký knihy. Ale lidi nám stopí. Tak a už se... Počkejte, netáčím tebe. Ty jsi tam zrovna skočil do záběru, ale tak já to nemůžu, asi natáčím sám sebe, hele. A je to tady, lidi. Kávička. Ale já tam teda zkusím se nějak tmelit, Pepo. A jak si to někdo nespívá teďkon? To si někdo nespívá, no. Prdele. A tady ještě nenápadně. Pepo, prosím tě. To byl ale ještě král, vole. Abys to mít na hlavě. Kde mi to na hlavu? Ale ještě král. Ne, ne, čepit si to dáme, vole. Dělej, no. Čepit si, vole. Dáme to. Já to musím namontovat, vole. Takže vlastně můžeme říct, že vlastně jakoby král Kyjeva, dá se to tak říct? Král Kyjeva. Takže lidi tak. Tak sledujte. No, zatím to tady je. Co? Ani to koupila. A ty to našla. Ani. Takže to by to takzvaně, řekl bych, vekpal. Mě to zaujalo. Kolik za to zdala? 30, nevím. No, tak to máš sušenku. A budeš se modlit? Budeš si zpívat Hare Krishna? Já to chci přečíst.
Nebo jsi zpívat Hare Krishna? Tohle to hodně dávno. To je nějaký in. Jo. A třeba, no co? No jo. A já tam něco cítím. Cítíš? Super, vybral se v té knižce nějaký lidi. Jo, slyšence, no, tam jsou drogy, máně. Pojďme si tady všichni jakhle bláznit. France. No, no. France. Ne. Psychopatická země. Psychopat, no. Co chce? Jsme Francouzi. No, vypadáme tak trošičku, já jsem jakoby French. Král French. No, takže tady bohužel jako nic není vidět, jo? Oni to mají tady zamaskovaný. Je to stancování, no? Ale že to jde až do záru. Tady je ten hlavní stage. Jinak ty songy se zpívají i ve městě, Pepo, víš? Je to tak? No. Tak, Anji. Kam teď jdeme? Jdeme ještě se podívat. No, to už to víme. No, nějaká jedna, teda to svítila, Lucí. Nějaká svítila. Tam byly vlajky a to, to co dáme vlajky, ha? Co dáme tam vzadu? Vlajkama. To je obrovské obchodě. Tak se bude podívat nějak dovnitř? Tam se dostaneme, víš, asi. Dostaneme. Ale úplně jak tam budu bubnovat, ne? No, ale musíš jít tam do toho. No, protože jsou to chlastná, vole, z lékárny, ne? To je vůbec mám lékárny, chvíli, to můžeš ukázat, vole. Na to, ne? Kloktadlo. To nevím, na co to, hele, na to ukázal ještě frajer, takhle. Jo. Musíš je povídat, vole, tyhle bezděláci tady. Asi jo, musíme si takhle zdočit nějaký... Tak to jsem viděl z A je trošku jiný level, než naši bezděláci. Ty jdou jenom vajnost a tady jdou normálně kloktadla. Naši jsou sračky, ty vole, jako to rávě není. Ale tak tady, co tady píšou? Co? To je, nebo tam můžeme podívat. No, nevím, no. Máme pozor na hodinu. Co? Tak počkej, já tam stopím. Já tam chci se tam podívat, nebo co? Já bych chtěla podívat, co si tam pod. No, co tam je? Tam bublovat můžeš, ale už bude půjde. Takhle nejdřív jdem, nepřijdu se podívat, než začne chcát. To je asi zajímavější. Pak se... A tam se nedostaneš jinak. No, no, co? Tak půjdem tam do toho. No, natočíme. Ta socha, tam je. Ale tam jsou nějaký stánky teda, tam můžu polejzat různě. A jak teda obloha vypadá na chcandu. Klasicko. A tady je 28,50, tam můžu tak. Jo. Jo, hele, alo. Ale už začíná chcát. Jak jsem předpověděl, tak se stalo. Jak tady docela... Co? Pár kapek, no. No, takže koukám to video, že má přes 20 minut, žádám stopping a uvidíte za chvilku Dallas. Dajte, stavte, stavte. Šokem. Já mi to koukstaj. Nepřežimajte. Sebastián. Počkej, já tady volám, neukážeme zlato. Až já mám Sebastián. Ne, počkej, já to nechtěl. No, vole, ser na to. Ne, na to ser, to je pičovina. $3000. Сейчас встаньте вместе. Встаньте рядом. Давайте, короче, видео сфоткаемся. Давайте. Давай, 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 Ne. Opa. Takže lidi, je tady klasický podvod v Kyjevě, kdy vlastně člověk přijde k vám a dává něco na píčoviny na vás a chce hroše a chce hnedka prachy 100-200 hryňů. Takže to je levá a já vám nic nedám. Už jsem vám dal 100 hryňů, to vám stačí. Už jste dostali 100 hryňů, vole.
Podívejte se do České republiky, pozdravte, vole, kde jsou vychcánci v Kyjevě. Budete na YouTube. Tak, dostali z toho hryňu ser na jedem. Já to nechtěl, abyste mi to dávali na mě, ty opice, takže tady je konflikt. A já to nechtěl dávat na mě, opici, že jsi to dával? Já chci, vole, peníze po tobě, že jsi to dal na mě. Nic lidi, to je klasika vychcánost. Navalej na vás opice, a kdyby vám řekli, za fotku 100 hryňů, ne? Pojďte, my se vám vyfotíme a účteme 100 hryňů, 100 hryňů, 100 hryňů, 100 hryňů. Co na to řekneš? Je to vychcánost? No, tak to já už je zaplatila za vás. Za martyšku ne dovali. Ne, a my už nechcem. My už nechcem. Ne, za moju ne dovali. A vot, já, u mě byla hladná. No, až to nám zrobíš? Podrží. No, tak nám je to zrob, ty bole magore, vole. Ne, lidi, to je trošku jako vychcaný, jo. A já nechci vychcaný lidi. Pepu tam asi normálně stáhnou, vole, nevím z čeho, jo, takže... Můžeme říct lidi, nenechávejte v Kyjevě na sebe nalejzat nějaký opice nebo ptáky, protože vás pak stáhnou o všechny prachy. Pepo, ty jsi mi ještě něco dál? Hele, já jsem je poslal tak... Hele, já jsem je poslal do prdele. On ti dá nějaký opice na hlavu a má ti říct, za fotku 100 hryňů, ne? Neřekne ti nic. No, my jsme udělali vychceně. Nárne to na tebe, začne tě fotit. O, tak asi tak. Bonde, tak ty jsi 50, říkám. Dostal stovku a nazdar bazar. Hele, a já mu říkám, co mě uděláš? A on, a odešel. Ne, už po tebe nic nechcem taky. Tak, hele. Takže samozřejmě se udělají konflikt tady okamžitě v centru. Co? Tak, tamhle asi budu bubnovat. Lidi, já mám stopping a za chvilku uvidíte, kolik to zase má, ty vole, to je hrůza. Takže lidi, jsme u sochy. Majdan tady byl taky, to je to velký. Jo. To je ten Majdan. Jo. Ale ty hodiny tam, podívej. Kde? Vidíš tam? Tady ne. Hodiny, dívej. Jo, až tamhle ty veliký. Takže vám tady ještě ukážu dění z Kyjeva. Co tady bude zajímavého? A tady bude koncert. Dáme si nějakou fotku, protože... Dáme si fotku, doufám, že po nás zase bude, nebude chtít někdo nějaký hrybě. Co? Máš špičku? Nechci to, díky. No. Neumím, vole. Počkej! Lidi, nevidíte ženu, protože žena se okamžitě ztrácí. Jdu se svíčky, lidi. Ale tady music dojemnej. Co? Co jsem přijel víc? Kde to nás to dělá? 39-45. Aha. Ženské je ten svátek. Takže asi tak. Ale říká, je volá mezi jinými hodinama, volá. Vysoko, říká. Vysoko, Anži říkala. Vysoko a jako hrajou, jako muzika. No. To máš volat proti drogám, volá. Jo, díky. A tady je co? Tam je třeba McDonald's. Bazén? A to žádný. Co to může být? Bazén. No, ale tak, Anži, co bys tady k tomu řekla? Že jsme jako na Mayday. Co bys tady k tomu řekla?
Díky. Vždycky mě překvapíš. No. Co si o tom myslíš tady? Klasicky. Vždycky se tady klasicky. Dáme si nějakou foto? A říkal jsi o tom, že od 9 večer do 11. Říkal, to je vysoko a hrají ty fotády. A proč jsi stříkali tak málo? Po ránu to tak nestříká. Aha. Po ránu to tak nestříká. Takže to stříkáš k večeru, ne? Nejvíc. Ale tak tomu s němu nechodí, jo, zase. A chci, díky. Já už jsem se fotil tamhle s všema kámošema. Vole, vychcánkama. Takže jako... Po druhý se nenechám přechcát. No, a co jako? Ať tady jsou. Tady můžu jít, do ty brány. No, lidi, takže to je asi tady tak všechno. Kaně z filma. Takže, my to tady ukončujeme a ještě vám natočíme, pokud bude něco zajímavého, tak vám to tam prostě... Dáme. Nazdar, jebej.